Po levém křídle teď znovu vystihnutá Horkého přihrávka, tady je Šindelářová střela, domácí Řezáč. A nakonec týmu Tatranu. Tady je Brandfegrovo zakončení od Marka Mávry. Šindelář dobře přistrkčil svému spoluhráči, který... Na dva doteky, ten první hned po výhozu golmana. Vlastně objel jednoho obránce a to druhé narážečka. No a další gol dokázali vyrovnat, protože viděli jsme, že zkrátka Choroští měli také 100% golové a další šance a gol. Meliš. No a dneska tedy hraje s hodně velkým gustem. Teď je tu zakončení, které je. Tady je zajímavá příležitost pro Havlas se nakonec bral. Úplně backcheckovat hráče Chodova v první třetině. Havlas ještě nachází svého spoluhráče před brankou a máme... Ještě tam napadal Brautferger, který dokázal obrát to. Pokud jsem se dobře všiml Vávru, to je další fantastická kombinace. Jak jste mohli vidět při té poslední situaci, Tatran je dnes tak skvěle útočně naladěný a tyto, tak tady pak může být ta tendence, nějaké frustrace, řešení těch situací, ale útočné poloviny už teď domácí kombinují, tady je zakončení od Ondře. Taková kombinace, která končí snížením na 3-11, pokud si jen si dobře všiml, tak je štěstí. Brandtwerger zakončil. A teď samozřejmě my se můžeme jenom dohadovat ten důvod jeho absence. A opět Znovu Němeček. Je Sládeček, který to nakonec má na střelu a půl minuty.